jsem se na kraj. To nevím, ale to si rece lípeš. A teď skákej! Hej, pojď se mnou! Já mám tak se schodil pak do toho skočit. Počkej! Jeba, vystáň! Pozdrav lidi! Jeba! Jeba, pozdrav lidi! Naházíme trochu a jdem skákat z vrchu. Čau. Prčě, ale už nešlo nic dělat. Ona to jelo samo. Pořádně! Stůj tam! No bohop se ještě kousek, no, uspěš! Už jsi jasnej! Ale pojď dolů! No dolů! Ty tě vejka! Ale hovno! To vůbec nebolí! Musím to spadne sami. Kde jste kapsu? Díra jdi do prdele. Kurva, tam nemá ty dvě koruny. Pojďte hledat ty dvě koruny! Tak. Hej, máte to vidět? Co hledá? Náramek. Nebůl. Merkel, budeš pak taky? Jo, možná to zkusím. A už natáčí. Jo, natáčím. Hej, počkej, ne, půjdej s něma až tamhle. Ty skoro jde. Dáme papujete s němo. Proč tam není měkký? Ty vole. V tom našem obtý kupě najde náramek. Jeba dělá, jsi tu! Už to s ním jede za chvíli. Ty! Tak tam, hej, já teď to hovno na ní. Skoj tam jednu kupu tu mu. No prdele! To je mokrý, půl. Tak co pak? Barigi. To prdě. Tomáši. To se nemohli pávět, aby si ještě jednou tady tu kupu. Hej. No možná jdeš ty náša. Mám to už vypnout? Jo, ne, on tam ještě leze. Tak ne. A já to mám až trenka. Ale já se tam jdu zatím podívat nahoru. Doufám, že nesjedu. Pojď mě to, já ho jdu natočit. Ne, já ho jdu natáčet. Klid, já ho natočím. Tak jo. Co ona sem jde taky? Tak pojď. To už víc nejde přiblížit. Já jsem to oddal. Tam potřebuji usklat! Jaká to kvrzího, tak tam ne, tamhle k těm těmě! Že už ho tam dává! Tak jo, tak já počkám. Tak to se celý klap. Jak jo. Hej, mi to tady... Aba bysme mohli jít hrabat, ty vole. Koho? Dovnitř. Čum na ně. Já jsem si uslal. Martě, to tam takto sen. To je suchý. Jedu, ty jo. Tady to ne. Tady to už ne. Serem na to. Auto jede. To je dobrý. Kam jde? Díče. Jak se ti usmál? Usmál se? Co? On se usmál? Já na to všem spadnou! Tak jdi na
Hej Tomáši, skákej po zádech a... Boj! Já taky. Skákej, skákej. Kudy můžu? Jo. Můžeš kdekoliv. Jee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 e
uklidnil. Kde je? Hele, nohy! Market ne. Pojď sem. Půjde, všechno půjde. No má je skákej furt. Pořádně. Promiň, Jiráš, jak se ti to hodně zasype. Na to kope. Ještě, ne, ještě nahoru a... Pojď tady na mě hází, hovno. Dobrý, je to jenom seno. Co dám? Jojo, z hrady, dá. No mě nespadní, protože já... To asi je to asi. Však tím líp. Jo, ale jako víc, co tím víc, tím líp. Já už nemůžu. Čekaj, já ti jdu pomoct. Už jdeme! Budu mi nechci. Kde to je prostě? Tak a jde, jde. Pak pojedem dolů potom. Když to spadne, tak jo. Jde, jde. Já myslím, že už to padá. Díva, díva, tady se to už od... Co se to od toho? Tak já se tam. Jo. Takže můžeme sjet. Jo. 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 S tím mobilem to je nebezpečný, co? Není. Ne. Na tři, pohváně. Tři. Jedna. Jo. Fajne sám. Já jsem potím. Je, já jsem učená. Marke. Ne, nechátím. Ah! Oh, it's cheaper!